do Blinkry. Ta první leta. Co myslíš, jako? To nejde zadní Blinkry. Nejde nic asi. Tohle má, říkej, tohle má technickou, jo? Ne. Takové tady pouštějí, ani pokud to tady nedostali. Tak proč běží za když tam se nejíždí? Tady to vydá do zpětu. Co se to děje vlastně? A to. Máme vyrazit? Ještě ruky. Musím pomoct. Tohle nebylo hezčí. Hele, už ho berou. Už tam někoho berou, někoho tam viděli. A tady, někdo tam asi něco slouží. On nemá červenou. Máš? Ta ortávka, vidíš? Ne, Jak to je to? to může být jistě. Ty nemáš Blinkry nebo co? Ty. Jeden. Co to je za řidiče tohleto? Může mi někdo říct, co to je za vola? Tam nemůže toho cyklistu obět? Normálně? Kilometr kolem něho je. Ty. Je, on dostal řidiček teďka, to dostal. Jo! A čekal, aby mohl obět toho 2 metry toho řidiče, protože tam byl úzký ten, tam byl to bylo jenom 1,5 metru, tam čeká, že odjede, aby mohl mít 2 metry obět, jako jo. To je, to fast. Joj, nedá to, já musím se podívat. No jo, ten tam bude zase najíždět jak tak jeď. Ne, on nepojede. Na to Blinkry. Dej se ho teďka, teď se ho zapni, jakože budeš odbočovat. Ne, ty se ho nezapneš vůbec, Kde se mačkne na poslední? Nevím, Ne na poslední, na zamykání. Prostřed. No, já to odsaď nevím, kde je prostřední. Vybíkej ho. No! Tak, konec, se odváží.
Já se dřevem? No, asi jo. Ne jo, protože dívej, ten je nahoře se dřevem. Jo, a... Vlak se úplně jede. No to je že? Vůbec že tady měl do města. Vůbec na celé kariéry nesmyslí nové pruhu ve městě. No a to už vůbec ne. Bože, co to je za trubka, ty vogo, slepíce, no blondýna, ty vogo. Jo, jak to teď je. Mají za Manévr. Hezky. A je mrtvá. Co? A takové ne. Tam je mrtvá. Ty bogo. Dneska jezdí fakt úplně blázni, nebo co ty bogo, už na to nemůžu ani dívat, ty jsou tam, ty